počkej. Chcete to ještě jednou? Jo. Jo? No tady zve, ty jsi blázen. Ale pijáku si měla, že jo? No. Dobře, pro vás, že jste se sešli tady ještě jednou. Ještě rychlej. A ještě rychlej, Dedro, pojď. A ještě rychlej, kamaráde, pojď. Trochu
zkus se vydejchej, mám tady něco speciálního. A víš, co to je, Sando? Nevím. To je ping-pongový robot do kuchyně. Indro, jak robot? Tomu nerozumím. Thorhandový topspin se budeš učit. Ale chlákej se, do kolen a protáhni to. Tak pojď. Proti robotu? Sando, tohle si činu mám úplně nejradši. Ale... Tak pojď. Ukaž se. Chce trochu spočít. Počkej, to je super svičení. Počkej. To tam uhýbáš, Danieli. Neflákaj se, protáhni to trošku. Ale... Nekecej! To je línej! Hej, nekecej, protože... Ale... Vy to říkáte! Já vám něco řeknu! Co? Ten hraje líp než Milan! Ne, bez keců! Hele, on je daleko jistější! On nekazí! Out! Time out! Pojď rád, člověče! Pojď rád! Počkejte, já mám toho už plný zuby, jo, ale... Jo! No? Nelínej, Sando! Počkej, pojď rád! A teď hraju, ne? Jako... Já jsem nevěděl! Nekecej já! Daj! Ten je rychlejší než normálně! A pojď! Počkej! A neboj se! Ten je rychlej! Počkej, ten je rychlej! Ten je rychlej! Já už vám nemůžu! A pojď, já přiváčí, jo! Počkej, hele, o! A pojď! Jak chceš! Tak pojď! A pojď, Jedro, přitáč! Přitáč! Jo, dělám, co můžu. Přitáč. A pozor, a pojď. Já jsem tady, pozor. Já tě vidím. Pozor, a to je zakázaný. Počkej, může to? To je zakázaný. Nekecej, nekecej. Musíme si sednout. Má pravdu. Musíme si sednout. Tak si sedni a hraj. No jistě. Nekaz. Počkej, to je taky zakázaný. No jo. Musíme si lehnout. Dobře, tak si lehnem. Ale nesmečuj. Ale neskaz. Ne, nesmečuj. Ne, to vůbec ne. Hlavně nesmečuj. Ty taky ne. Ne. To je nebezpečný. Nesmečuj. Nesmečuj. Ne, já! Jistě. A teď se... A trošku přitačka, protože nemám všechno. Ono se sežral.